U minulého dílu této série jste projevili zájem o další díl. Tak tady je, v pořadí už čtvrtý. Tentokrát si ukážeme zvířata menších rozměrů, avšak o to zajímavější jsou. Drepana spis byla zdánlivě obyčejná devonská ryba. Žila před 409 až 402 miliony let, což byl samotný počátek devonu. Její tělo bylo sploštělé a obrněné kostěným pancířem. To v devonu nebylo nic neobvyklého, například i dravý Dunklostous byl kryt krunýřem, ten ale žil o desítky milionů let později. Drepanaspis byl ovšem mnohem menší, délka těla se pohybovala mezi 30 a 35 cm. Tato primitivní ryba zřejmě žila a hledala potravu u bahnitého dna. Její oči byly umístěny daleko od sebe a měla tedy široké zorné pole. To se hodilo, když se blížil predátor, nebo při schánění potravy. Geosaurus byl dravec z nadřádu krokodýlotvarých a jednalo se o morského plaza. Žil asi před 160 až 140 miliony let, což byl konec jury a začátek křídové periody. Navzdory názvu Geosaurus, které znamená zemský ještěr, žil v mořích. Vědci si totiž mysleli, že žil na souši. Přátelé, je to blbost. Byl asi 3 metry dlouhý, měl úzký, dlouhý čenich a ostré zakřivené zuby. Mezi jeho zajímavé schopnosti patří odstraňování soli z mořské vody, kterou pil. To dokázal díky speciálním žlázám na hlavě. Vyskytoval se v Evropě a v Severní Americe. Opabinia byl členovec žijící v Kambriu před více než půl miliardou let na území Kanady. Tělo tohoto tvora měřilo 5 až 7 cm a bylo článkovité. Pohyboval se za pomoci chlopní umístěných po stranách těla. Byl to masožravec žijící u mořského dna. Mezi jeho nejzvláštnější znaky patřil ohebný chobot zakončený chňapavým klepetem, který tvořil asi třetinu délky těla. Jeho funkce bylo uchopení potravy a předání potravy do úst. Opabinia ale neměl čelisti a proto se mohl živit pouze měkkou potravou. Aby nebylo toto zvíře málo bizarní, mělo 5 očí, které byly docela primitivní a v podstatě fungovaly jako fotoreceptory. Sloužily hlavně k rozpoznání nebezpečí přicházejícího z vrchu. Stetacanthus byl žralok, žijící od konce devonu až po karbon, před 360 až 300 miliony let. Vyskytoval se v Severní Americe, Evropě a Asii. Jeho tělo měřilo pouze 70 cm a měl na něm například plakoidní šupiny. Tyto šupiny podobné zubům chránily jeho tělo a také mu mohly usnadňovat pohyb ve vodě, jako tomu je u dnešních paryb. Postranní ploutve byly zakončeny dlouhými výběžky, které nazýváme jako biče. Ty se asi uplatňovaly při páření. Nejzajímavější je však hřbetní ploutev v podobě podivného výrůstku, který tvarem připomínal kovadlinu. Žil pravděpodobně v pobřežních vodách a jeho potravu tvořily ryby, korýši a obojživelníci. Moeritherium byl chobotnatec příbuzný slonům, žijící v eocénu a oligocénu před 37 až 30 miliony let. Měl protáhlé tělo a krátké končetiny. Měřil na délku asi 3 metry a na výšku pouze 70 cm. Vážil necelou čtvrt tunu. Měl životní styl jako hroch. Trávil mnoho času ve vodě a vyskytoval se v mokřadech, jezerech a řekách v severní Africe. Zde i scháněl potravu v podobě vodních rostlin. Pro uchopení potravy měl pružný horní red, což byla podobnost s tapíry. Měl také krátký chobot a malé kly. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a přihlašte odběr k tomuto kanálu. U dalších videí, čus!